Posloucháte báseň na každý den. Ledna 1977 se narodila Tereza Riedl-Bauchová, česká básnířka, literární historička a překladatelka. Vyšlo ve sbírce Ingoustová skvrna Karibiku, vydalo nakladatelství Literární salon v roce 2020. Tereza Riedl-Bauchová, Ve spárech vany. Před černobílou fotografií pařížského nábřeží padá secesní pana, žluté růže na fialových šatech. Přilepuji si dlouhé stříbrné řasy, stojíc na průhledných podpacích. Ostrou červení natírá marty a já, popartová pana, ty, jak to máš rád, sedíš vražený do vany, mezi nohama svíráš stříbrného hada. Potřu tě rudou rtěnkou, jako malinu sevřu tě mezi stehny, rozdrtím i zvanou mezi rty. Pokvětné neděli. Pondělí nesu v náručí květináče, azalka růžově doutná v ložnici, modré pochodně hyacintů prostírají vůni až ke stropu, v kuchyni vzplál trs narcisu. Křesťané a pohané se chystají světit oheň. Má touha potichu je jako neuhasitelný plamen. Od 18:20 hoří katedrála Notre Dame. Praha, duben 2019. Podcast Báseň na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google Podcastech a na dalších platformách. Starší díly a všechny další informace najdete na webu www.poetickyklub.cz. Děkuji, že posloucháte a čtete.